Dobrý den, já vás všechny zdravím na dnešním webináři, který bude věnován tvarovkám nebo novým lisovaným tvarovkám K5M5. Pokud by byl nějaký problém se zvukem nebo obrazem, tak prosím napište chat. Snažil bych se to nějak aktuálně vyřešit. Pokud ne, tak budu rád, pokud dnešní webinář proběhne v pořádku a bude pro vás nějakým přínosem. Jak jsem již naznačil, budeme se věnovat novým lisovaným tvarovkám K5M5, ale obecně si řekneme něco i o lisovaných systémech Vavin jako celku. Firma Vavin nabízí své lisované systémy na českém trhu už cirka 20 let, necelých 20 let. Začínali jsme tady s vícevrstvou a jednovrstvou trubkou a plastovými tvarovkami s označením K1. A po 3-4 letech jsme přidali do portfolia ještě mosazné lisovací tvarovky s označením M1. A po dobu těch 20 let probíhal nějaký vývoj jak na trubkách, tak hlavně na těch tvarovkách, ale ten vzhled těch tvarovek zůstával přibližně pořád stejný, proto jsme ten název neměnili. A před 5 lety vznikl ve Vavinu projekt na inovaci právě těch lisovacích tvarovek K1 a M1, s tím, že byly dány dva hlavní cíle. První cíl byl snížit tlakovou ztrátu na těchto lisovacích tvarovkách a druhý hlavní cíl byl zrušit fixaci pouze na jeden typ lisovacích čelistí a udělat z těchto tvarovek tvarovky univerzální. To se nám víceméně povedlo tyhle ty cíle splnit, k tomu samozřejmě přibyly ještě další benefity, o kterých si něco málo řekneme. Co se týká lisovaných systémů obecně, tak lisované systémy Vavin jsou určeny pro ústřední a podlahové vytápění, pro tlakové rozvody studené vody, teplé vody, cirkulace, pro rozvody stlačeného vzduchu, pro rozvody chlazení. Takže by se dalo říct, že jsou to univerzální systémy pro veškeré tlakové rozvody uvnitř budov nebo ve vnitřních instalacích. Co se týká tvarovek, nabízíme dva typy základní tvarovek. Jsou to plastové tvarovky s označením K5, což jsou ty nové tvarovky, a K1, což je ten starší typ tvarovek, a mosazné tvarovky s označením M5, zase nový typ tvarovek, a M1, starší typ tvarovek. Trubky v dnešní době aktuálně nabízíme hlavně vícevrstvé, to znamená PEX Alto EHD nebo PERT Alpert. Budeme se hlavně zabývat ale těma tvarovkama, takže bych přešel na další slide a zaměřili jsme se právě na tu novinku v tom sortimentu, a to jsou ty nové lisovací tvarovky K5M5. Tvarovka K5 je plastová lisovací tvarovka, je tvarovka v rozměrech 16, 20, 25, 32 a 40. M5 je to stejný, ale v mosazném provedení, zase v dimenzích 16 až 40. Obecně provozní parametry. Dlouhodobá maximální provozní teplota je 85 stupňů při 6 barech nebo 70 stupňů při 10 barech při 50 letí životnosti. Takže parametry, které jsou dostatečné jak pro rozvody topenářství, tak samozřejmě pro vodovodní instalace. Krátkodobě tvarovky vydrží přehřátí až na 100 stupňů Celsia. Mělo by to být maximálně 100 hodin po dobu ty 50 letí životnosti. Takže prakticky dvakrát do roka můžeme systém přehřát na 100 stupňů Celsia na tu jednu hodinu a nemá to vliv na životnost tvarovek. Co se týká záruky obecně, nejen na tvarovky, ale na celý lisovaný systém Vavin, dáváme na standardní 10letou záruku, garance životnosti minimálně těch 50 let. Veškeré prvky lisovaných systémů, včetně tvarovek K5 a M5, máme atestovaný a kontrolovaný pro Českou republiku. Samozřejmě máme atesty ze zkušební z ITC Zlín. Kromě toho máme atesty pro různé evropské země. Takový ten nejpoužívanější atest DVGV německý zkušební, který je požadován v celé Evropské unii. Takže není problém naše lisované systémy a nový tvarovky K5 M5 používat jak v České republice, tak samozřejmě kdekoliv v Evropské unii i mimo Evropskou unii.
Co se týká detailnějšího představení, takže tvarovka K5, jak jsem říkal, je to plastová tvarovka, to znamená, že má plastové tělo. Ten plast není takový běžný plast, je to polyfenylsulfon. Má modrou barvu. Polyfenylsulfon má dost specifické vlastnosti. Má vysokou mechanickou odolnost a má vysokou odolnost vůči teplotě. Když se budeme bavit o normálních nebo o běžných plastech, které se používají pro vnitřní instalace, jako je polypropylen, polyetylen nebo PVC, tak tyto plasty začnou měknout při nějakých 120 až 150 stupních Celsia, svařují se při nějakých 230 až 270 stupních Celsia. Při této teplotě jsou ty plasty už prakticky tekuté. Polyfenylsulfon běžně začíná měknout až při 350 stupních Celsia, takže je opravdu vysoká tepelná odolnost. Kromě toho těla z plastů má každá tvarovka lisovací lince pro nalisování. Zase bavíme se o vysoce kvalitní nerzavějící oceli, takže naše tvarovky nemají problém při zabetonování nebo při použití anhydrových podlah, nemusí se tam dělat žádné dodatečné úpravy. Na každé tvarovce je průhledný kroužek pro kontrolu zasunutí trubky do tvarovky. Těsnění tvarovek K5 zajišťují dva těsnící okroužky. O dimenze 16 až 40 jsme se již bavili. Co se týká druhých tvarovek s označením M5, je to prakticky to stejné, jenom co se týká materiálu toho těla, ty tvarovky tam se liší. Tady u těch tvarovek M5 to není plast, ale vnitřek ty tvarovky, vnitřní tělo tvarovky je tvořeno vlastně vysoce kvalitním osazí. Má klasickou žlutohnědou barvu jako mosas. Je to z toho důvodu, že my používáme právě mosas s vysoce kvalitní bezolovnatou. Takže nemusíme používat žádnou povrchovou úpravu a tím, že ta mosas je bezolovnatá, tak splňuje samozřejmě veškeré podmínky i pro hygienu a i pro pitnou vodu. Když se podíváte třeba na některé konkurenční systémy, tak uvidíte, že sice mají mosasní tvarovky, ale oni jsou stříbrný. Na první pohled by se mohlo říct, že vypadají třeba ta stříbrná barva vypadá líp, ale je to právě z toho důvodu, že oni používají méně kvalitní mosas a musí, aby splnili hygienické normy, používat nějakou vnější ochranu, buď to cínování nebo zinkování. Jo, takže na první pohled lepší tvarovka, ale horší materiál. U nás používáme bezolovnatou mosas, takže nemáme problémy, nemusíme používat žádnou povrchovou úpravu. Mosas, samozřejmě je to kov, takže vysoká mechanická odolnost, vysoká odolnost vůči teplotě. Co se týká zbytku ty tvarovky, už je to stejné jako u toho systému, u těch tvarovek K5, to znamená zase nerezový lince pro nalisování, zase průhledný kroužek pro kontrolu a umístění trubky a zase těsnění dvěma těsnicími okroužky. Dimenze zase 16 až 40. My obecně lisované systémy děláme až do dimenze 75. Ale ty nový typy tvarovek máme pouze do dimenze 40. Nicméně není to žádný problém, protože 90% veškerých instalací se právě dělá v těch dimenzích 16 až 40. Pouze necelých 10% je v těch větších dimenzích. Takže pokud byste chtěli používat opravdu nové tvarovky K5, M5, není tam problém. Do 90% instalací můžete použít jenom tyhle nové tvarovky. Co se týká hlavních výhod. Jak už jsem na začátku řekl, my, když jsme chtěli zavést nové tvarovky, tak jsme si dali nějaké cíle, které ty tvarovky mají splňovat. Samozřejmě, vycházeli jsme z těch původních tvarovek K1, M1 a převzali jsme nějaký ty, nebo většinu těch dobrých vlastností. To znamená, že zase průřez vnitřního dříku té tvarovky je šestihranný. Je to patent Klavínu. Ten šestihran výrazně pozitivně ovlivňuje nasouvací síly, takže zasunutí trubky do tvarovky je velice snadný, velice jednoduchý a nevyžaduje to nějakou větší úsilí. Převzali jsme samozřejmě i z těch tvarovek K1, M1 to, že nezalisovaná nebo špatně zalisovaná tvarovka při tlakové zkoušce vodou teče. To tam zůstalo. Ale chtěli jsme odstranit vlastně neduch nejen těch našich tvarovek, ale všech tvarovek vlastně radiálně lisovaných systémů a to je velká tlaková ztráta. U radiálně lisovaných systémů se
dřík tvarovek zasouvá do vnitřku trubky. Takže výrazně snižuje vnitřní průměr toho potrubí. Výrazně se v tomto místě zvyšuje rychlost proudění toho média a samozřejmě narůstá tlaková ztráta. Tohle je neduch všech vlastně radiálně rýsovaných systémů. My jsme se to snažili odstranit. Jednak tím, že jsme zvětšili vnitřní průřez tvarovky. Museli jsme samozřejmě změnit celou konstrukci ty tvarovky a museli jsme stenčit stěnu ty tvarovky, ale ne na úkor mechanické odolnosti. Tím, že jsme zvětšili vnitřní průřez, tak samozřejmě klesla ta průtoková rychlost, snížila se tlaková ztráta. Ale kromě toho, že jsme teda zvětšili vnitřní průřez, tak jsme i změnili ty konstrukci, ty tvarovky a zlepšili jsme právě náběhový úhly. Jak u klasických průtočných tvarovek, tak samozřejmě u té kusů nebo kolínek. Povedlo se nám snížit tu tlakovou ztrátu v některých případech až o 50%, což samozřejmě je vynikající číslo. A nebojím se říct, že tvarovky Vavín K5 a M5 jsou tvarovky s nejnižší tlakovou ztrátou, nebo jedny. Jsou tvarovky, které mají jedny z nejnižších tlakových ztrát u radiálně rýsovaných systémů. Co to přináší na výhody? Samozřejmě ovlivňuje to příznivě celou hydrauliku toho systému, jak vodovodních instalací, tak topenářských instalací. Pokud byste chtěli a měli v projektu nějaký konkurenční systém a chtěli byste použít vlastně rýsovaný systém Vavín a použít vlastně naše tvarovky K5 a M5, tak je to bez problému. Protože, jak jsem říkal, my máme jednu z nejnižších tlakových ztrát na těch tvarovkách ze všech radiálně rýsovaných systémů. Takže pokud zaměňujete konkurenční systém, stačí zaměnit dimenzi za dimenzi a jste nastavně bezpečný. Vždycky ta tlaková ztráta toho celku, pokud použijete trubky tvarovky K5, M5, bude menší než u těch konkurenčních rýsovaných, radiálně rýsovaných systémů. Pokud by to bylo naopak, tak tam pozor. Jo, tím, že ostatní rýsované systémy mají větší tlakové ztráty, ale byste chtěli zaměnit Vavín za konkurenční systém, tak může dojít k problémům, hlavně u větších systémů, kde bude více tvarovek a mohlo by se stát to, že budete mít na těch nejvzdálenějších koncových odběrných místech třeba nedostatečný tlak. Takže pokud by to bylo opačně, pokud budete Vavín zaměňovat něčím jiným, tam vždycky si to nechat přepočítat. Což vás samozřejmě k tomu nenabízím, nenabádám. Takže to vlastně byla ta taková ztráta na těch tvarovkách. Druhou věcí, kterou jsme chtěli odstranit, je ta vazba na jedné lisovací čelisti. Tvarovky K1 M1 byly vázány pouze na lisovací čelisti s označením U, což na jednu stranu může být pozitivní, protože pokud instalatér s tím systémem začne, pořídí si lisovací čelisti typu U, tak bude ten náš systém samozřejmě preferovat, aby si nemusel pořizovat další lisovací čelisti. Ale pokud dělá něco jiného a chtěl by vlastně vyzkoušet náš lisovaný systém Vavín s tvarovkama K1 a M1, tak by si musel koupit nové lisovací čelisti. Těch lisovacích čelistí na trhu je strašná spousta, minimálně 25 různých typů, takže pokud by instalatér chtěl obsáhnout úplně všechno, bude mít doma sklad čelistí a bude v tom mít uložený poměrně velký peníze. Nám se to částečně podařilo odstranit. Tvarovky K5 a M5 nejsou vázány pouze na lisovací čelisti U, ale lze použít 5 typů čelistí, což je Učko, UP, H, B a TH. S tím, že to UB a TH jsou asi nejpoužívanější typy čelistí pro radiálně rýsované systémy, takže v dnešní době asi žádný instalatér nebude mít problém s tím vyzkoušet tvarovky K5, M5, protože TH, Bčka nebo Učka, pokud dělá s rýsovanýma systémy, určitě doma má. To byla další věc, která se podařila na těch tvarovkách K5, M5 vlastně odstranit a usnadnit vlastně tu montáž. No a kromě toho, což teda nebyl náš prvotní cíl, ale vyplynulo to vlastně z vývoje těch tvarovek, chtěli jsme zjednodušit tlakovou zkoušku. Jak jsem říkal, tak lisované tvarovky typ K1M1, kterou se dělá taková zkouška vodou,
tak špatně zalisovaný spoj nebo nezalisovaný spoj tekl. Co jsme převzali i do tvarově K5M5. Ale pokud se dělá tlaková zkouška vzduchem, tak tam nastal trošku problém. Tlaková zkouška vzduchem je jednodušší než tlaková zkouška vodou, ale vyhledávání těch netěsností bylo složitější. Protože já sice jsem, když jsem natlakoval systém a někde mě ucházel, tak jsem zjistil, že ten tlak mě tam klesá, ale dost těžko jsem odhaloval tuto místo ty netěsnosti. Pokud tlakuji vodou, tak samozřejmě voda mě začne někde vytíkat, udělá se mě mokrý flek nebo mám někde nějakou loužičku vody a jednoznačně odhalím tu netěsnost. Pokud mě utíká ten vzduch někde, tak já dost těžko odhaluji to místo ty netěsnosti. Jo, musím použít nějaký speciální sprej, popřípadně nějakou mýdlovou vodu, všechny tvarovky vlastně projít v tom systému, například tím speciálním sprejem nebo napřít mýdlovou vodou a dívat se, jestli se mě tam dělají bublinky nebo nedělají bublinky, což je poměrně zdlouhavé. Nám se tady tohleto podařilo odstranit a všechny tvarovky systému K5M5 mají akustický signál. Takže pokud je špatně zalisovaná tvarovka nebo nezalisovaná tvarovka a uchází tam při tlakové zkoušce vzduch, tak hlasitě pískají. To pískání je doopravdy hodně hlasitý, je to až 80 decibelů, což můžeme porovnat, že je to dvakrát hlasitější třeba než vysavač. Takže doopravdy to odhalení těch netěsností je velice jednoduché. Na to pískání není potřeba ani nějaký vysoký tlak. To pískání o ty hodnotě 80 decibelů se projeví při tlaku 0,5 barů. Taková zkouška vzduchem se dělá na 2 bary. Takže jako není problém odhalit tyhle ty netěsnosti. Proč vlastně dělat tlakovou zkoušku vzduchem? Jako, co se týká vodovodních instalací, tak taková zkouška vodou je klasika. Má ovšem dvě takové nemilý úskalí. První je, že se musí dělat na 15 barů minimálně. Jo, to znamená, že napustit instalaci z vodovodního řadu není tlaková zkouška, protože ve většině případů samozřejmě v tom vodovodním řadu tlak 15 barů není. Takže potřebují nějakou speciálně tlakovou pumpu, která mě umožní natlakovat ten systém na 15 barů. Druhý úskalí je to, že samozřejmě já pokud projdu takovou zkoušku, tak okamžitě ten systém nejde do provozu, většinou se ta voda musí vypustit a dělají se další dokončovací práce na té stavbě, takže mezi tlakovou zkouškou a uvedením do provozu může uběhnout několik měsíců, může to být třeba i půl roku i déle. Pokud se samozřejmě podařilo vypustit ten systém 100%, tak je to bez problému, ale většinou se samozřejmě to úplně 100% vypustit nepodaří. Takže nějaká voda tam zůstane po dobu těch několika měsíců, může dojít k zahnívání, popřípadě se tam může tvořit legionela a potom uvedení toho systému do provozu může být trošku problematické, musí dojít k dezinfekci toho systému jako takového propláchnutí a tak dále. Pokud bych to měl přes zimu, tak to bude ještě horší, pokud mě samozřejmě v tom systému zamrzla ta voda, může tam dojít nějaké havárii. Pokud dělám takovou zkoušku vzduchem, tak samozřejmě, jak jsem říkal, potřebuji tlak jenom 2 bary, což dokáže každý malý kompresorek udělat, takže nepotřebuji žádné velké zařízení a ten systém zůstává bez vody, je suchý, takže po skončení tlakové zkoušce, po skončení tlakové zkoušky prostě nic nevypouštím, nic neřeším, systém je suchý tak, jak před tou tlakovou zkouškou a je to bez problémů. Takže to byly hlavní výhody těch tvarovek K5M5. Co se týká toho zvukového signálu, tak to tvarovky K5M5 jsou jediný na trhu, který vlastně tuhle tu vlastnost mají. Žádný jiný konkurenční systém, nejen v Evropě, ani ve světě vlastně nemá tuhle tu, tenhle ten akustický signál. Co se týká větších dimenzí než 40, tak tam jsme zatím zůstali u těch starých tvarovek, takže pokud byste dělali instalace z větších dimenzí 50, 63 a 75, tak musíte použít ty tvarovky buď to plastový s označením K1, kde zase samozřejmě ten materiál je polyfenyl sulfon, platí pro to úplně ty stejné parametry jako pro ty tvarovky K5 a M5. Liší se to pouze, co se týká montáže, tady nemůžu použít víc lisovacích čelistí. Na tyhle ty dimenze už musím používat pouze lisovací čelistí s označením U. Pokud bych nechtěl plastové tvarovky, tak můžu na ty velké dimenze použít to stejné osazným provedení s označením M1, ale zase jsou omezený pouze na ty lisovací čelistí s označením U.
Co se týká nabízeného potrubí, lisovaných systémy hlavin, tak tím naším základním potrubím je vícevrstvá trubka s označením PEX Alp EHD. Je to pětivrstvá trubka, nebo někdo říká třívrstvá trubka. Každopádně všechny tyhle ty trubky mají stejnou konstrukci nebo podobnou konstrukci. Mají tři nosné vrstvy a dvě vrstvy pojiva. U nás vnitřní vrstva je ze síťovaného polyetylenu PEX-C, pak je tam vrstva lepidla, pak je vrstva hliníkové folie, která je na tupo svařená, zase vrstva pojiva a krycí vrstva z vysokou stopního polyetylenu. Co se týká toho složení a provedení té trubky, patří to mezi ten vyšší standard, jednak tím, že používáme síťovaný polyetylen PEX-C a hlavně díky tomu, že používáme na tu posvařenou hliníkovou folii, takže tam není žádný přeplátování, není tam žádný přesah. Ta hliníková folie ve všech svých částech má stejnou tloušťku a stejný mechanický vlastnosti. Co se týká dimenze, samozřejmě kopíruje to dimenze tvarovek, to znamená od 16 do 75. Tím, že dimenze 16 až 32 prodáváme v návinech, délka 50 až 200 metrů, a potom všechny dimenze 16 až 75 prodáváme nebo dodáváme v 5-metrových tyčích. Kromě této trubky nabízíme ještě druhou, takovou akční nebo podlahovkovou trubku. Je to zase vícevrstvá trubka s označením PERT ALPERT, s tím, že to složení je, nebo ta konstrukce je stejná jako u ty trubky PEX ALP EHD, ale je tady použit jiný materiál. Místo síťovaného polyetylenu PEX-C je tady použit materiál PERT. Tahle ta trubka má podobné vlastnosti jako ta trubka PEX Alp EHD, to znamená zase je tam možnost ohýbání, zase je univerzální, má atesty jak na rozvody vody, tak na rozvody vytápění, má 100% kyslíkovou bariéru, má zase minimální teplotní délkovou roztažnost, ale tuhle tu trubku nabízíme hlavně pro podlahové vytápění, protože je tam příznivá cena, takže ji nabízíme pouze v dimenzích 16 a 20 a pouze v návinech 100 a 200 metrů. Je to hlavně trubka na podlahové vytápění. Kromě trubek a tvarovek jsou součástí lisovaných systémů vavin samozřejmě i další doplňky pro plošné vytápění a chlazení, to znamená pro podlahovku nebo pro stropní chlazení. Jsou to samozřejmě rozdělovače s průtokoměrem a bez průtokoměru, skříně rozdělovače, izolace pro podlahové vytápění. Je tam v nabídce nářadí a samozřejmě je tam v nabídce i nová regulace pro vytápění a chlazení, což je regulace Sentio. Na regulaci Sentio jsme měli webináře, pokud jste se neměli možnost zúčastnit těchto webinářů, samozřejmě všechny webináře jsou na našich webových stránkách umístěny, takže se můžete dodatečně podívat i na webináře, které byly věnovány téhleté regulaci. Co se týká montáže, tam je to vlastně klasika, jak u všech těch radiálně lisovaných systémů, takže pokud chci montovat z lisovaných systémů vavin, takže první je nějaký dělení, stříhání trubky, ať už používám trubku v návinu nebo tyčový materiál, vždycky samozřejmě potřebuji si nastříhat kousky podle projektu nebo podle vlastní instalace. Ten řez by měl být hladký a rovný, to znamená, měl bych používat nůžky nebo u větší dimenzí řezací kolečko, nedoporučuje se použít nějaká pilka nebo rozbrušovačka, tam vlastně by to nebylo dobré. Po tom ustřižení musí vždycky následovat kalibrace toho potrubí. Jednak tou kalibrací vracím kruhový průřez tomu potrubí, ale hlavně sražím si vnitřní hranu. To sražení vnitřní hrany je tam velice důležité, protože ve všech těch tvarovkách jsou dva těsnící okroužky. Pokud bych nesrazil vnitřní hranu, mohlo by dojít poškození tohoto těsnění a potom následnému netěsnému spoji. Po kalibraci samozřejmě následuje zasunutí trubky do tvarovky. Na všech našich tvarovkách, ať už jsou to tvarovky K1 nebo K5 nebo M1 nebo M5, jsou kontrolní otvory a nebo právě průhledné prstýnky, tak abych viděl správně, mohl zkontrolovat správnou hloubku zasunutí trubky do tvarovky. A potom samozřejmě proběhne zalisování. Pokud použiju tvarovky K5, M5, mám pět různých čelistí, které můžu zalisovat. Pokud použiju tvarovky K1, M1 u těch větších dimenzí, musím použít čelistí s označením U. Takže to bylo v kostce představení nových tvarovek K5 a M5 a samozřejmě takový letní představení lisovaných systémů vavín. Na závěr samozřejmě, proč vlastně používat lisované systémy vavín. První je, myslím, kvalita.
Pokud budete hledat levný systém, nebo ten nejlevnější systém, tak pravděpodobně to nebude Vavin. Protože Vavin nikdy nemá úplně ty nejlevnější systémy. Jde o to, že Vavin nechce samozřejmě ošetřit tu kvalitu. My se snažíme dělat kvalitní výrobky. Pokud je ten výrobek kvalitní, musí použít kvalitní materiál, který je samozřejmě dražší. Takže pokud vám jde o kvalitu, samozřejmě vysoká kvalita u všech listovaných systémů Vavin. Je tam samozřejmě plná kompatibilita. No, všechny tyhle ty tvarovky, které máme v nabídce, to znamená K1, M1, K5, M5, lze použít na jedné instalaci, protože trubka je jenom jedna a můžu samozřejmě to kombinovat podle toho, jak chci, nebo podle toho, jak mám předepsaný třeba v projektu. Na všechny naše systémy máme nadstandardní záruku. Na ty listovaný systémy je to 10letá záruka. Spolupracujeme s většinou velkoobchodních firem sortimentovo vytápění, takže samozřejmě výborná skladová dostupnost našich systémů. Co se týká životnosti, minimální životnost garantujeme 50 let, jo, takže dlouhodobá životnost. A samozřejmě pokud potom přijde po ukončení stavby na dokladování jednotlivých materiálů, tak ve firmě Vavin nenajdete jediný materiál, který by nebyl certifikovaný, jak pro Českou republiku, tak pro Evropskou unii. Takže i potom ta papírová válka po skončení stavby pro vás nemusí být válkou, ale všechny certifikáty jsou volně ke stažení na našich webových stránkách, takže lze bez problému stáhnout a doložit. A úplně poslední věc na závěr. Samozřejmě veškeré věci, co byste potřebovali, včetně certifikátu, ceníku, katalogu, veškeré kontakty, záznamy z dnešního, ale i z minulých webinářů, samozřejmě všechny najdete na našich stránkách. Jako Vavin Čechy a máme dvě stránky, první jsou www.vavin.cz a druhé www.vavinacademy.cz. Na obou stránkách jsou všechny informace k dispozici a jsou tam celkem jako snadno dostupný. Za mě pro dnešní webinář všechno. Děkuji vám za pozornost. Pokud byste měli nějaké dotazy, tak ještě nějaký čas budu na chatu, takže klidně chatujte, pošlete nějaké dotazy, budu se snažit odpovědět na všechno, co budu vědět. Za mě děkuji za pozornost a přeju příjemný den.